námi, jsem rád, že vám můžu pogratulovat. Jsem rád, že jste si vybrali naši školu, která vám tuto zkoušku umožnila. Chtěl bych vám jenom říct, že tohle vás vlastně opravňuje v rámci nového systému kvalifikací k tomu, že jste na to kvalifikovaná. Jestli byste měli zájem v dalších dnech, týdnech, měsících, letech, udělat si další 4 kvalifikace v rámci toho, co tam jsou nějaké přípravy malých zákusků a tak dále. Takže pokud byste dostali 5 takových papírů, já vám předám jeden, vás to opravdu, že jste plně kvalifikovaná cukrářka, v podstatě jako výuční list. Takže prosil bych paní Ivanu Radkovou. Děkuji. Paní Lenku Mikešovou. Gratuluji. Děkuji. Paní Márii Karvajovou.